Jo, ale tady je to tady fakt na Takže my jsme už sjeli z 57. A teď to pojedeme. A je to trošku, jak když člověk padá, ty vole. Ty vole, pojď mi to dá kufr. Ještě furt padáme. Já musím vyrovnávat. Ty to nebrzdí furt. Teď to začne brzdit. No ty vole, Teď to trošku kecá na tom. No, ty vole. Teď jdu do dřevu skoro, ty vole. Teď se zamutá hlava, vole. Tak, teď jdeme do kasína. Poté, co jsme si dali bazén. Všude security a zatím jsme procházíme celkem dobře. Až moc dobře. Velký vidíš, že se potkáme v kasínu? Ale počkej. A tady mají taky Vánoce.